Studenti, dneska začíná Halloween a představíme si vaše nové outfity. Na tenhle den jsem se tolik těšil. Já jsem Zakyborga, to je spojení prasátka a člověka a mám mega cool outfit. Podle mě vyhraju ocenění nejlepší halloweenský převlek ve škole. Oveska, si za co jako jdeš, ty vypadáš jako spojení potápěče a kovboje. Jak jsi to uhádl a ještě vytrskeletona, to máme uprostřed, vidíš? Počkej, takže ty jsi vytroskeletono kovbojo potápěč? No dívej se, dole nohy, mám potápěčské, potom mám vytroskeleton chestplate a potom mám kovbojskou čepku. Jako to je hodně zajímavá kombinace, ale myslíš, že je to lepší než můj převlek? Poznáš, za co jdu já? Robot? Přesně tak, já jsem roboprase, to je ten nejhustější oblek ze všech, vypadám děsivě. Koni zase ryle ten jenom za kostlivce, to je trapný. On se kopíruje ode mě. Hej, co na mě čumíte, já jsem kostevác. To jsem hned poznal, to pěkně trapný oblek. Pane učiteli, můžeme už začít hodinu, podle mě mám ten nejlepší převlek ze všech. No počkej, za chvilku by mě přijít nový žák, bys to někdo přivítat. Tak já mu zajdu otevřít dveře, já se nemůžu dočkat, novej žák. Oveska, si co, když to bude nějaká holka, to by si mohl třeba zbalit. To nebude holka, když už tak bude hnusná. Halo, je tady někdo za dveřma a nejseš náhodou naše nová studentka? Já to teda jsem, jen se rozloučím tě s rodičema. Ale co to je za rodiče? Co to je za divnou rodinu? O můj bože, to jsou nějaký monstra, doufám, že to jsou jenom halloweenský převleky. Mně se tady ve škole krásně, jo. No, dcerko, snad se ti tebe dařit. Jo, jasně, že bude a udělám, mám dělat, jak jsme se domluvili. Jo, klidně, hlavně si dávej na sebe pozor. Jo, a dostaň pěkný známky. A hlavně nezapomeň, musíš ten udělat nějaké nové kamarády, aby si dotáhla pěkně domů a mohli jsme je sníst. Neboj, teďko, budu se snažit. Co to prasátko tamhle? Ten bude hodně tučný. No právě. Dobrý den, pane, tato, moji nové spolužečky, moc rád jsem vás poznal a vás taky, paní mámo. A dobrý den. Na s tebou chce chodit. Dobrý den a nashledanou. Naschle. Pojď k nám domů. Jo, bude to sranda. Jo, já se to ještě rozmyslím, to tak jo. O můj bože. Co to bylo za rodinu? No nic, už radši zavři dveře a pojď se ukázat třídě. Máš fakt zajímavý rodiče. Že jsou hrozně sympatický. Jako vypadají trošku děsivě, abych řekl pravdu. No, moje rodiče jsou exí rodiče. Cože? Exí? Tak to zní fakt dobře. No nic, oveska, si koukej na ní, fakt se ti nelíbí. Není to taková ta Wednesday? Já vůbec nevím, vypadá fakt hodně děsivě. Nevypadáš tak děsivě, prosím tě, co povíš, vypadá hezky. Oveska, si kdybys viděl její rodiče, tak bys nikdy bys nechtěl jít k ní domů, jo? A tak to bývá vždycky, že ti rodiče jsou nejhorší, oni si zvyknou na mě. Fajn, uvidíme. Pane učitelu, už jsem přivedl tu studentku, jak jste říkal. Dobře, já tě tady vítám, představ se nám ještě před spolužákama. Tak já pocházím z jejich rodiny a jmenuju se Wednesday. Já jsem to říkal. Dobrá práce, tak uhadl si její jméno, je to fakt děsivý jméno. A Wednesday, ty se tak jako jmenuješ doopravdy, a nebo je to jenom tvoje přezdívka na Halloween? Na Halloween určitě. Nechceš k nám domů? Já jo? Proč se rozhodná tebe pozývá? Tak počkej, podle mě k ní můžeme jít domů oba, nemůžeme k tobě jít oba? Jo, čím víc, tím líp, klidně další kamarády vemte. Můžu jít taky? Ne, tak to už moc ne. Já chci taky. Ne, to by nešlo. Já chci taky, dívejte na mě. No klidně pojď. Ne. Rilo, ty máš pěkně trapný oblek, o můj bože. Pane učiteli, kdy začne ta přehlídka halloweenských kostýmů? Já už se nemůžu dočkat. Přehlídka kostýmů, říkáš, že začne momentálně, hned teď. Wednesday, ty si budeš sednout. Tak já podle mě mám nejlepší kostým. Ty pojď sem, bouchle, pojď se nám ukázat, co máš na sebe za převlek. Super, já můžu jít jako první, takže třído, koukejte se na mě. Já mám na sobě oblek Pig Kyborg, což je prasečí kyborg, je to spojení prasátka člověka na půl. A normální prase dělá chro, ale kyborg dělá chro. A je to mega děsivý, můžete vidět, že mám červený oči a podle mě jsem tuhle přehlídku kostýmu vyhrál. Pane učitele, že se vám ten kostým líbí? Půtenus ten kostým! Co, Rile, jak to se ti nelíbí? Vlastně si, že je dobrý. Není to až tak hrozné, jako víš co, taky průměr, 5 z 10. Wednesday EXE, tobě se líbí? No jasně,
je, ona je tak hodná a pane učiteli, dostanu za to jedničku za můj kostým. No, máš to jenom na hlavě, takže to beru jako ze spoloviny splněno, takže dostaneš troj. Jako to je pravda, mám to fakt jenom na hlavě. Tak já si jdu sednout, já jsem se tak snažil. Ty už nesedíš se mnou. Máš dámku? Ne, já jsem si přeměnil místo. Super, no tak já si jdu sednout. Doufám, že i tak budu mít nejlepší známku ze třídy. Tak jako další na přijítku může jít třeba tohle ten žlutý. Tak jo, já už nejsem tady moc ale žlutý. A tohle je kostým, který se skládá, jo, dole nohy a boty, je potapěč a potom je vytr skeleton chestplate a potom je helm a kovboje, taková ta čepka. Mě to ještě dává štěstí. No, tak tomu říkám docela dobrý kostým. Jo. Ukaž se, no. Ty nějaký taneček nám ukáž. To není zase tak dobrý kostým, když on se jenom vzal nějaký random oblečení. Já jsem ten oblek strašně dlouho vymýšlel. Prasečí kyborg je náročný, proč cvičíš? Jako ty seš udělat dojem na naši novou spolužačku Wednesday EXZ. No zase píše, dívej to, jak jsem silný, fuha, 20 kliků po sobě vůbec není málo. To je hodně stylový. Tak, aha, dívejte se, a už by stačilo, to bych ještě udělal dalších 1000 klidně. No dobře, to to dostal ještě jedničku podrženou zvězdičkou, no. Dík. Co? Jak si on má jedničku? To není fér. Jsi fér dobrý. Děkuji. Ovečka si nech toho, až vidíš její rodičák, možná změníš názor. A tak teď zavolejte k tabuli Rillyho, podívejte se, co má za oblek, pane učitel, on má prostě jenom kostlivce. No dobře, ne, tak pojď k tabuli, jak se na to podíváme. Podle mě Rilly, ty dostaneš nejhorší známku ze všech, protože kostlivec není vůbec originální oblek, to je prostě něco, co dokáže vymyslet každý za pár sekund. No počkej, mám takový překvapení, jo, to uvidíš potom, u toho obleku. Fajn, tak ukáž, jako já typuji, že to normální kostlivec, možná mutant kostlivec převlek. Má to celkem výhody, protože když máš tady ten kostým, jak seš rychlejší, dívej. Okej, to je docela dobrý, umíte ještě něco? No, ještě to umí tohle, dívej, umím si sundat hlavu. Jakéko si umíš sundat hlavu? Je jenom skeleton armor, tak jako, aby si ještě nemohl sundat. Dívej, já nemám hlavu. Právě to jenom armor. Rilly, ty tu hlavu máš jenom předehlou. A nebo dívej, já si mám sundat nohy. On si jenom sundává ten oblek, on neudělá vůbec nic hustýho. Já to vidím, nemusíme to říkat, nejsem až tak hloupý. Co? Dívej, já nemám nohy. Jak to udělal? Jako tohle vypadá docela zajímavě, abych řekl pravdu. Pane učiteli, podle mě ten oblek má Rilly docela v pohodě a umíte ještě něco? No, dívejte, umí speciální věc a tomu se říká zvracecí oblek. Ten nechutný, ten k nám nejde. Ne. A ještě kakání, už jsem držel celý týden. Pojď, já si zachráním. Vyhoďte ho, pane učitele. Rilly, přestaň, to je fakt nechutný, za to dostáš 5. Cože? Ha, pětkař. Proč 5? Jako dostat 5 na Halloween, to je fakt velká bída. Z toho mít halloweenský oblek dostat 5, když to každý dokáže dostat aspoň 3. No to se nesluší, nemůžeš tady kakat a zvracet po třídě, ty máš 5 a styď se. Ach já. Ostuda. A víte, pane učiteli, co mě zajímá? Jaký oblek na Halloween má Wednesday i Exiova, nebo jak se to správně říká? Půjdeš nám svůj oblek ukázat k tabuli? No tak jedu teda k tabuli, ale nelekněte se, mám fakt hodně dobrý ten oblek. Tak se nám ukáž. Určitě to nebude lepší než můj oblek, jo? Nevím, co si o sobě jako myslíš. Můj oblek je nejlepší a měl jsem to vyhrát. No teď se dívejte. No tak nám ukáž, co máš, to mě teda zajímá. Wow! Fuj! Oveska si, tohle se ti líbí, kouď jak vypadá nechutně. Jak mohla tak vyrůst? To je hezký oblek. Dobrý, co? Co to má hlavně s ocasem, nebo jak to, že má vůbec ocas? A co to má za obličej? O můj bože, když ona nemá jenom oblek, ona se celá úplně přeměnila. No tohle umím jen prosím v EXZ rodině, to je jenom převlek, nebojte. O můj bože, ona vypadá strašně, ale tak bych s ní asi chodil. Děláš si srandu? Vypadá strašně, ale doufám, že to nevyhra, jako ten její oblek je fakt propracovaný. Pane učiteli, co jí dáte za známku? Tak za to na speciální obleky dávám 2 jedničky se zdičkou, potržení 40x. Jem. A jak ty, že tak dokážeš? No pro
Ale jsem z jejich sirotiny, můžeš se k nám přijít podívat, já tě to naučím. Tak jo, tak jo, tak jo, a bez bouchala? No i s ním, já vás to naučím oba. Jako to chci taky naučit, ale nechci si udělat ten oblek prý, protože mě trošku děsíš. A nevím, jestli s tebou chci být ve třídě. Když vypadáš takhle nechutně, jako vypadáš fakt úplně prokletě, běž ode mě pryč, sundej si to, prosím. No tak já se sundám, abyste nebolel. Tak lepší? Jo, lepší. Super, takže... Já jdu spát, jo. Proč jdeš jako spát? Oveska si ještě máme hodinu, nebo hodina už končí, pane učitele? No, hodina už končí a to byl ten nejlepší hovin, co jsem kdy zažil. Bylo to fakt skvělý, děcko, tak já vás pustím dřív. Vypadněte. Dobře, tak jo, pane učitele, my jsme se to taky moc užili. O můj bože. Hej, tak půjdeme oveska si teda kni, nebo ne, co myslíš? No to si pí, že jo, já už jdu. Já můžu jít taky, že jo? Ne, ty nejdeš, Rilly. Prosím, můžu taky. Ne, pojďme. Jo, on zkazí každou zábavu, Jexiová. Fuj, vidíš? Pozor, pohni. Puste mě. Máte pravdu, to brat, nepůjdem, tady jdeme. Hrozně se těším, až vás představím rodičům. Jo, ale hodem, on ty dveře zničí. No, pojďte sem. Oves, já si jdeme bez něj, Rilly, s tebou nikdo nejde, ale počkej, Jexiová, já se jenom skočím, Soveska sem něco mu říct na záchod a my hned půjdem. Pojď sem, na tě něco musím říct. Poslouchej, ti její rodiče jsou nějaký monstra, já tě tam nechci pustit samotný, jenom proto jdu s tebou. Ale já mám takový podezření, že až nás tam vezmou, tak nás ty rodiče sní. Jo, jasně, už pojďme. Co mi to říkáš za blbosti? Nejseš, aby s ní chodil, že? Ne, já jsem vyšel otevřít dveře a slyšel jsem, co jí říkali ti rodiče. Jo. Oveska si, fajn, já jdu stejně s tebou, já tě ochráním. Do čeho mě to ten Oveska dostal a tuhle známku tu hodím do záchoda, protože je to fakt špatná známka. No nic, tak Wednesday i Exiova, můžeme už jít? Už jste se vyčurali? Jo, vyčurali jsme se. Tak můžeme jít, už se nemůžu dočkat. Tohle je jako její barák, Oveska si nechci si to ještě rozmyslet, když je růžovej a růžová není tvoje oblíbená barva. Co je na tom jako špatné, že ten barák vypadá úplně normálně? Hej, Jexiova, tamto, to je tvoje máma a tvůj táta? No, tobě se nelíbí, podle mě vypadá celkem v pohodě. Jo, vypadá v pohodě, jenom běž trošku napřed a já hned co dneska sem přijdu a mu chci něco pošeptat, jo. A nemůže to taky slyšet? Ne, to je tajemství mezi kámošema, to je klučičí věc. Já nejsem vaše kámoška. Ale nejsi kluk, ne? Tak jo. Oveska si její rodiče vypadali úplně jinak, když jsem je viděl ve škole. Byli to monstra, tohle se mi vůbec nelíbí. Fakt tam chceš chodit? Prosím tě, ty chceš, aby s ní nechodil, že? Protože se bojíš, že už se s tebou budu kamarádit. Fajn, tak tam pojď, ale ty rodiče byly nějaký monstra, tak jdeme. Vypadají úplně normálně, dívej se, jim mávají. Dobrý den, moc nás těší. Ahoj, já vás tady vítám v našem domečku, náš exedomeček. Nazdar, vapoutnice, vypadáte, že se kamarádíte s naší dcerou, že? Jo, my se s ní kamarádíme, my jsme se už viděli ve škole, když jsem otevíral dveře vaší dceři, pamatujete si mě? To se asi musel se mě s někým splést, no jo. Dobře, no tak jsem si vás asi s někým spletl a tohle teda váš Jexí dům a tady bydlíte, jo? To si píže, jo, vypadá krásně, co? Jako musím říct, že vypadá fakt hezky, ale no to je jedno, tak asi půjdeme dovnitř Wednesday. No klidně můžeme, oni měli totiž kostým ráno, víš? Vidíš? A jo, kostým, protože byl Halloween, no já chápu. Tak jo, tak moc rád jsem vás poznal. Jo, nemáte zač, já teďka půjdu posilovat, jo, tak mi narušte, pojďte dovnitř a ti tak mě spinkat. Já vás provedu, to je v pořádku, manžel musí cvičit. Jasně, no to chápu, aby byl ve formě, tak nás proveďte v tom vašem baráku. Jo, vypadá to tady fakt útulně, tady máte televizi, jo? No jasně, tady je televize, peklostroj. Peklostroj, Oveska, si slyšíš to? Peklostroj, peklo, to znamená, že tam jsou nějaký děsivý věci. Hej, neposlouchej, když se s tím bavím. No to je peklostroj, jakože televize je špatná, radši bysme měli jít sportovat ven. No, dívej se, to se mi teda úplně ten napad nelíbí, ale vidíš, tě to vysvětlila. Dobře. No, sudej si ten klobouk, to je nechutný. Co? No tak jo, no. Co je tady dál, paní Jexiová? Pojďte za mnou, teď se podíváme tady do této místnosti. Tady je pokoj mé dcery. Okej, tenhle pokoj vypadá docela hezky. To vypadá docela útulně. A tam máte kuchyň, že? Je tady velká postel. Proč tady léháš? Protože můžu, ne, lehni se vedle mě. No, my si zatím projdeme para
opačně. Vypadni z postele, mi dcery. Hej. No to je tak ne. Pojďte dál, jdeme. Jasně, tak jdeme. A tady je ta kuchyň, ne? Jestli se nepletu, paní Jekziová, že je tohle kuchyně? Ne, ještě předtím ukážu záchody, pojďte za mnou. A dobře, oveska si tady v té kuchyni. Nás budou chtít bez tak sníst. Jo, prostě mají tady chleba, mají tady toustováč, vaří a tady nějakou polévku. Myslíš, že nás budou chtít sníst, jo? Hej, pojďte sem, nekoukejte. A co je tohle? Tady okamžitě vypadněte. Jo, otevírat dveře, tak tam asi máš chodit, tajné exe rodina. Tady odsud pryč, teď se nekoukat. Au. Co jsi říkal, že tam je? Nepřijde ti to divný, že mají v kuchyni něco takového? Pojďte za mnou, nechte toho, uklidněte se. Jo, už jdeme, mají asi nějaký trezor, ne? Sem, jo? Ne, sem. Ten někdo posiluje. Co je tady? Tady je, tady máte prostě záchod, to vypadá docela normálně všechno zatím. A kam vedle ty dveře druhé? To ti může být jedno. No, jak by to jako mělo vypadat jinak než normálně. Jo, tady to vypadá taky docela dobře, tohle je prostě posilovací místnost a tohle vede. To je naše koupelna, vypadně toho, co to je soukromí. Dobře, no to chápu. Tak jo, jako má to tady docela útulný a můžu se zeptat, kam vedou tady? Přestaň mi prohrabávat. Au, jenom se dívám. On se mi kouká do šatníku. A můžu se zeptat, kam vedou tady tyhle ty dveře, které jsou jakoby v kuchyni, já jsem se na ně koukal. A jako je tam takový docela dost zabezpečený vstup a je tam napsaný neotvírat dveře. Co to jako znamená? No, tam nechoďte, tam nic stejně není, radši to někam půjde na večeře, nějaké dortičky, ať se pěkně tlustoučcí, tady tyhle. Jo, ty už jsi docela, tak ještě trošku. Počkat, proč jako máme být tlustoučcí, pane, není to nezdravý? Ne, to není, to je dobré, že jedenkrát za den se musíš dobře najíst. Mám to neuškodivé, vypadá jak sportovci, oba dva. Jo, to vypadá i no, tak papkejte. Jo, papejte, ať vám z bříško nabubna. Dobře, oveska si tak si dej, tak dobrou chuť. Já si sednu blíž k oveska, soji, protože je to můj kamarád. Vidíš, oni nás vykrmujou. Ne, pojď sem, sedni si tady. Cože, že nám dávají jídlo? Chcete vidět pak naší garáž? Garáž? Ňam, jo, tak já si dám, je to fakt... Ňam. No, to by to chutná, ještě ti přidám. To je krása, to je fakt dobré. Mně to chutná hodně, ale už moc nemůžu. Ještě, no jo, ještě dva tortíky. Ještě tři, no. Já už to fakt nedávám, já už to úplně přejezené, mě asi praskne břicho. Ňam. Kdo jsi to snědl? Jo, já jsem to snědl tak akorát. Oveska, si víš, co mi přijde? Že nás teď vykrmou, aby nás pak snědli. Já to říkám celou dobu, pojď odsaď pryč, dokud můžeme. Ticho, já se chci najíst. Fajn, tak se najez. O můj bože, mě se tady teda vůbec nelíbí. Podle mě jejich plány nás fakt nic, jako teď vypadají normálně, ale kdo ví jak dlouho. No nic, tak asi dodat ještě pár dortů. Jako máte tady fakt dobrý, paní Jekziová. No papej, jeď si napapáš. Jo, ale já už jsem se doslova přepapal. Hej, víš, co mě napadlo? Oveska si řekneme, že si chceme zajít na záchod a koukneme se, co je za těma tajnýma dveřma, jo? A když to bude v pohodě, tak tady klidně s tebou zůstanu a nebudu šílet a budu ti s ní přát šťastný vztah, jo? A klidně si s ní choď, ale co když za těma dveřma je něco, co prostě nemáme vědět? Tak jo, jestli to udělá klid. Já potřebuji na velkou. Můj bože. Dobře, to se stává. Mně se chce taky strašně kadit a jsem se hrozně přejedl. Snažte se nekadit moc, jo, ať ve vás je toho hodně. Vy kadíte spolu? Jo, my se držíme u toho za ruce. Jo, my chodíme kadit spolu, tak nám dejte chvilku soukromí. A ta naše ložnice, běžte tady na ten záchod. Já už dlouho nevydržím. Jo, já už taky neudržím, zamykám. Tady není záchod, jo, je. Tak, počkej. A oni už odejdou pryč a můžeme potají do té místnosti. Co jako myslíš, že tam bude? Proč by měli v kuchyni něco jako zákaz vstupu? Bez tak tam je nějaká místnost, kde zabijí lidi. A to se nemyslím. Kam chceme odejít? Chceme to rozbít, tohle jenom písek. Ne, normálně to projdeme. Oni budou třeba někde u stolu, budou si povídat a nenápadně tam proklouzneme. Pojdeme. Já teďka jdu za tebou, ale musíš fakt být potichu, tohle to moc nejde. Mně jde být potichu. Tak, tady to nenápadně projdem, jo, oni se tam o něčem baví s tou mámou a zvenzej i Jekzivou, paráda, tak, dělej, pojď, neotvírat dveře, jo, proč by něco takového bylo? Tak pohni, tak otevři, honem. Proč by něco takového někdo měl, co je tady tohle, koukej na, tak to tady vypadá, co to je prostě za materiály, to jsou úplně Jekzí děsivý materiály, Crying Obsidian, Netherit, to je pak, kdyby to tady někdo proklel a hiknul zároveň. To je další čudlík. Myslím, že to máme zmáčknout? To nevím, jako co jinak, čeho chceme dělat, patky už ne-
mužama? Tajná Jexí rodina? Co to jako dělá? Kde to jsme? O můj bože! Ono nás to někam teleportovalo. Koukej na to, proč je tady krev? A tady jsou lebky lidí! O můj bože, živíme se strachem lidí. Co to je? To je normálně sklo na zemi, nebo nevím, jak to uděláno je. Živíme se strachem lidí? Co to jako znamená? Co to je? Sledu, my jsme někde pod vodou a zároveň jsme nad vodou. Jak jako pod vodou? What? To je mega divný, já to vůbec nechápu. Tady jsou všude nějaký svícny a proč tady jsou lebky na stole? A tady je krev, oni pijou lidskou krev a tady je lidská hlava. Oveskaz, já jsem ti říkal, že nejsou normální. Tak to ještě můžeme přežít, že jo? Můžeme ještě utéct. Jako asi jo, snad nezjistí, že jsme sem šli. Co je tady tohle za hlavu? To jsou další dveře, když tak. Koukni, oni si prostě z lidské hlavy udělali. Květináč, chápeš to? Vidím. Oni jsou úplně pošahaní, kam jsme se to dostali? Jako tebe zbalí úplně každá holka, pak se dostáváme do takových situací. Sorry, už chápu, proč jsi mi to chtěl říct. Já vás vidím. Já vás taky vidím. Co to jako je? Co to je? Co to je za zvuk? Já vůbec nevím, přijde mi to, jako by na nás mluvil ty rodiče, ale když oni ani neví, že jsme sem šli. Halo? Ale já myslím ty duchy tady. Jaký duchy? Jo, to slyším taky. S kým si to povídáme? Venzej Jexiová, slyšíš nás? My vás vidíme. No já vás slyším, proč se sunka chodili. Jak jako si s náma můžou povídat? Počkej, možná tady mají nějaký repráky, víš co, a kamery, a tohle je nějaký prank. Jestli je tohle prank, tak prosím hned přestaňte, protože se Soveska sem už fakt hodně bojíme. My se omlouváme, že jsme sem šli, neměli jsme sem chodit. No tak to už je pozdě se omlouvat, ne? No to jste teda fakt neměli. Bojte se dál, bojte se ještě víc. Oveska si, co budeme dělat? Co budeme dělat? Myslíš, že jsou tady s náma a jsou to duchové? Ne, to musí já nějak o ní mluvit, ne? Jako, no můžou mluvit? Ve formě duchu, já vůbec nevím. Co budeme dělat, jako tam jsou nějaký dveře, ale nevím, jestli tam chci jít, protože kdo ví, kam vedou. Tam je nějaká úplně velká, kdyby chodba, nebo je tam sezení a všechno a tak, já jsem se díval. Jako možná bychom se tam mohli jít podívat. Jak se to sem dostal? O můj bože! No tohle jste teda fakt přehnali, já vás varoval. Jo, teď vás sežereme. Jo, já vás teďka budu muset sníst. Počkat, prosím, nejeste nás, my se moc omlouváme a když nás necháte odejít, tak vaší dceři budeme po celý zbytek školního roku posílat školní úkoly. Už je pozdě, už jste večer u našich dveří. Jo, teďka vás budu muset sníst, tam je to velké prasátko. Jo, na tom si pochodnáme, mám speciální recepty. Oveska si utíkej, dělej, běž, já zkusím ty dveře zavřít. Taky mi to napadlo. Tak, pojď sem. Co to je? Pojďte nás dovnitř. Kde to jako smece tohleto za místnost? To vypadá jako nějaký kostel, ale tohle je spíš Jexí kostel, počkej. Tady jsou někde židle, okej. Okay. Tady to vypadá mega děsivě, jdeme dál, proč je to tady všechno v těch děsivých barvách? Pozor, ty nejsou pasti, tady nějaké město, my jsme docela blízko. A ty jsi šel dál nebo nešel? Jsem hnedka vedle tebe. Já se ty dveře bojím trošku otevřít, co když tam bude nějaká bomba nebo tak. Tak zatáhni pomalu z dálky. Dobře, tak já jdu na to, já tahám. Být tebou bych ty dveře moc neotvírala. Cože, jak jako bys neotvírala ty dveře? Jak se tam dostala? Zdár. Ahoj, no, co ty děláte? Zajdem na rande. No potom, co tě sežerou mě rodiče? A to takhle nepůjde, víš o tom? To co se dá dělat, neměla se semka chodit. A co je vůbec tohleto za místnost? Proč máte pod barákem takovouhle místnost? Proč tady vypadá jako v kostele? V téhle místnosti se dějí pořby lidí, který sníme. Hihihi, mám hroznou chuť na vás, vypadá tak šťavnatí. Jenom on, mě nemusí jíst. Jo, to se mi teda vůbec nelíbí. Co máme dělat? Musíme zatáhnout za ty... Nemůžu se dočkat, až vás si všechny dám. Ne, on běží za náma, dělej, zdrhej! Tak pojď, musíme jít. Tak! Co je tohle? Kde jsme jako teď tady portál? Pozor. Oni se neprotáhnou těma dveřma, ale kam ten portál jako může vést, mě se tam moc jít nechce. Počkej, musíme to tady zkontrolovat, jestli tady všechno bezpečný, víš co, protože jako já jsem viděl video, že se prej nemá chodit do portálu, který nevíš kam vedou, co když to povede nad lávu. Okej, hlavně tady nederaj, takže s těma se asi neprokopeme. Právě tady jsou diamanty, tady jsou nějaký prokletý EXE bloky. Kde? Tady koukej, já vůbec nevím, co tohleto za blok. Aha, to není úplně diamant, si myslím.
Tady je diamant dole, nube. Kde? Daj, dej motorečko. Aha, a jo. Každopádně, jak se odsaď dostaneme pryč, bez tak tenhle ten portál nás prokleje na nějaký mega děsivý zrůdy. Oveska, si napadá ti něco? To blbost, aby se takhle jen tak rychle stalo. A když už, tak asi nemáme na výběr. Ne, musíme se odsaď dostat nějak ven, počkej, není tady třeba nějaká díra někde nahoře, nebo tak něco? Já tady nic nevidím. Já jsem se díval. Sakra, prosím. Počkej, víš, co mě napadlo, o můj bože. Pozor! Oni už tady jsou, oveska si, víš, co mě napadlo? Oni tam měli napsaný, že žijou ze strachu lidí. Možná, když se jich nebudeme bát, tak nás nebudou moc nic, protože nebudeme mít ten strach, chápeš? A jo, a proto se můžou teleportovat a tak, oni třeba nejsou reální. Jo. Co děláš? Co děláš, klídek? No co? Co se to děje? Zdár! Proč mě strašíš, jak kde je vaše dcera? Wednesday Jigziová, pojď sem taky, můžeme normálně pokecat, vy jste hrozně fajn. Jsi hnedka za tebou. Sluší ti to. Pojď sem! No. Fuj, to je ten nechutný. Fuj, já jsem s tebou chtěla chodit. Udělal jsem, ty se mnou chtěla chodit? No, teďka už nebudu po tomhle. No, já jsem chtěl udělat, jakoby, chápeš, jim ukázat. Počkej, teď jim ukážeme, že se jich fakt nebojíme. No, my jsme se vás báli, ale už nás to prostě přešlo, už jste nás hrozně omrzeli. A vůbec vás nebojíme, my už známe vaše triky, umíte se proměnit z lidí na tyhle ty monstra, jo? A pak se ještě umíte teleportovat, být neviditelný a mluvit děsivě. Co víc umíš ty, jeden mutante EXE, co dokážeš, no, ty táto jeden? Ticho. Umíš něco víc? A co vy, paní, umíte něco víc, než že vypadáte jako hadice? Cože ty jeden, ty jsi mi takhle snažíš trápnit, jo? Vyzali trávu na zahrádku. Jo, přesně tak, usychávám zahrádka, to bylo dobrý. Cože? Jak chceme urazit tu Wednesday? Ty mě chceš urazit, ach jo. Já bych ji urazil tak, že jí můžeme říct, že má moc hubený nohy oproti tělu a že to vypadá, jako kdyby chodila po párcích. Jo, asi moc vysoká. Ty budeš jako tlustá koule. A mě to nevadí, já jsem rád, že vypadám jako... Mu se to tak líbí. Jo, a vypadám jako kyborg. Ty jsi na to hrdej. Jo, on to tak nosí. On ty hrdý, no tak jsi tlustej. Jo, jsem. A jak urazíš oveska, se toho neurazí, protože to ten nejhezčí. Oni se zvětšili. Tak to jste přehnali. Ne, zachovej klid. Tak jste větší a co, že jste zvětšená hadice? A vy jste zvětšenej Jigzí táta, to není zas tak děsivý. A teď je tady zvětšená Wednesday. Já vás dostanu. My vás zničíme. On se tak hezky bojí, to je hezký. Přestaň vypadat to, že se bojíš, no. Počkej, ne, tak já si dodám trošku odvahy. Proč se na ně nedívej? Já se nebojím, že jste zvětšená hadice. Nejste prostě děsivý, ale... Oveska si počkej, víš, co mě napadlo? Takhle se asi ven nedostaneme, ale my... Au. My bychom možná mohli jim třeba říct, že jim pomůžeme vystrašit nějakého jiného kamaráda, chápeš? Že se připojíme do jejich rodiny a nás nechají, protože takhle nás tady můžou věznit na věky, když se jich nebojíme. No tak jo, no, jestli to pomůže. Jako my bychom pro vás měli takovej nápad. Wednesday, víš, jak s náma byl ve třídě, ještě ten jeden spolužák, tak co když jsme vám jakoby získali nějaký jeho strach a nás byste pustili, protože my se vás už nebojíme, od nás už nic nedostanete. To zní jako celkem dobrý nápad, nemyslíte? Jo, tak vítejte v rodině. Jo, vítejte v naší rodině. My jsme teď v EXE rodině, to je díky tomu, že jsme se jich nebáli. Jo, tak my vám teda přivedeme strach nějakého našeho kamaráda na jídlo. A co teda dokážeme, když jsme v té EXE rodině? No, zkus se třeba proměnit na svou EXE verzi. Cože, my se umíme proměnit na své EXE verze, to zní mega cool. No a už si pomněte, najděte toho kamaráda, sežen ten strach, nějak sežeru vás dva. Dobře, tak my už jdeme. Oveska si to mě zajímá, jak budeme vypadat jako EXE verze. Mě taky, budeme vypadat hustě, doufám. O můj bože, pozor. Jo, máte strašně tlustou hadici, paní hadová. No cože, co jsi to řekl týden? Na nic radši jdeme, každopádně chudák Rilly, je mi ho trošku líto, že ho budeme muset vyděsit a pak ho sní. To je jedno, se neumře. Jako podle mě nejlepší místo, kde vyděsit Rillyho, bude kavárna, on chodí každý den na kafe, tak se zeptáme vesničané, jestli tady už dneska byl. A vypadá to, že teďka tam už není, nebo nevím, jestli tady dneska byl, no. No tak uvidíme. Hej vesničané, můžu se na něco zeptat, byl tady už dneska Rilly? Rilly, ten to ještě dneska nevím, co pak si přijete. To znamená, že určitě přijde oveska si. No, my tady na něj počkáme, třeba tady za rohem, jo. Nebude to vadit vesničané, my pro ně máme takový překvapení a ještě si dáme jednu kávu zadarmo. Rilly to zaplatí potom. No, to zaplatí, jo, tak dobře, tady máte kávu a bude to všechno? Jo, je to všechno, ne, nebo chceš ještě sušenku, když to platí Rilly? No, dobré, spíš ho musíme vidět si co nejdřív.
Jo, to musíme, no. Tak si jdeme s tomu třeba sem. A víš, co by mě zajímalo, jak vypadají ty naše EXE verze? Zkoušel ses už proměnit? Ještě ne, nevím, jak se to ani dělá. No, jako já taky neskus třeba, jako se nějak naštvat. Tak mě zkus naštvat nějak, ty něco mi řekni třeba. Mě tě nechce a budu s tebou navždy jenom kamarádka. Nebude. Mě asi se mnou dává každý den pusu, se mnou a ne s tebou. Můj bože, Oveska, si podívej se na sebe, ty jsi nějaký démon. Fakt jo, tak počkej, já si tě půjdu zabít. Proč by zabíjel jsi mě, když máme zabít a vyděsit Riliho? Počkej, tak teď nějak naštvi ty mě. Já jsi tlustý. No, to vím, to mi říkáš každý den. A Mia chodí se mnou, ona se s tebou včera rozešla, ještě ti to zapomněla říct. Ne, to není pravda, to mě taky nenaštve. A zničil jsem ti nechtě celý svět v Minecraftu. Co? Fakt ho zničil, já tě zabiju, pojď sem ty malej skrčku. O můj bože, to co s tebou je, ty prestrašně. Já se vypadám fakt hodně exiovsky, no nic, doufám, že přijde ten Riley, já už ho tady budu vyhlížet, on zatím nejde. A dobrý den, já bych si dal dneska kávu a k tomu dvě sušenky a ještě bych si dal ty speciální nový tři sušenky. Dobrý den, tak dobře, na kávu, ještě musíte zaplatit za bouchle a ovecka se ty si koupili jednu kávu a ještě pár sušenek, kde to bude. Cože, jak zaplatit za bouchle ovecka se, já žeru kávu za ně platit nebudu. Já budete muset, to nic to koupí na vás. No nic, ovecka se, jdeme na to, jdeme ho vyděsit. Tak jo, tak musíme ale řvát a půjdeme po něm. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Really? No to je fakt super. Co to je? Pomoc! Pomoc! On jde ven, musíme za ním. Pomoc! Já se skvám na záchody. Really? Časem. Riley nás proměnila EXE rodina, já jsem EXE bouchal a tohle je EXE Oveskas. Pojď za náma. Riley zemře. Já ho zaberu. Paráda, tak teď ho jdeme odnést té EXE rodině a snad už vám dají pokoj. Takhle vypadáš mnohem líp než předtím. To nemám dlouho vydrží, ale ty vypadáš hůř. Měli bychom být tady. Ahoj, Wednesday. Je, vy jste tady, to se hrozně těší, že se najíme. Jo, už můžeme jít tady ho pohřbít, hodně jsme ho vyděsili a pak ho může sníst, haha. Posanu, se zbudil. Moc tě sluší jako EXE verze ve zkazy. Dík, ty vypadáš pro mě hůř, ale děkuji. Co? Oveska, si víš, že si teď nemůžeš chodit do tvé sestra, jsme v jejich rodině. Ne, to byl blbost. No nic, tak jdeme dolů. Puste mě! Ona si ožil. Puste mě! Ona ještě nebyl mrtvý. Pojďte! Pomoc! Pojďte do toho sem. Jak mám chytit? Chyť ho, hlupáka, Riley teď tě bude čekat pohřeb. Pane tati EXE, vidíte, jak jsme vám donesli Rileyho? Udělal jste dobře, že jste nás vzal do rodiny, my jsme ho hodně vyděsili a teď mu můžete udělat pohřeb a potom ho můžete sníst. Wow! Jo, děkuju moc, já se hnedka teďka dám, tak mi ho dejte. Ne, prosím, ne! Dobrou chuť, tati. Odpočívej pěkně v pokoji, Riley. Aby jsme dokončili obřad, tak všichni musí dát like. Ne, prosím, ne! Dejte všichni like, ať se tenhle obřad dokončí, hahaha. Tak, a teďka ho můžu jít sníst. On ho jde sníst k tomu stolu, o můj bože, to bude pořádná hostina, že? Oveska si taky si kousneš. To bolí, Asi ne. Tak, a tady se bude jíst, přibude sem za chvilku Riliho hlava. Pak musíme říct, že jdeme pryč a už se nevrátíme, protože už nechci být v jejich rodině. No, doufám, že nás nenajdou. Ty, ten Rily vypadá fakt chutně. Já bych řekl pravdu. Co to povídáš, že se radši nám kávu? Nechci mít nohu! Jo, můžete si ho rozdělat, někdo si vemte nohy, někdo ruce a může začít hostina. Tak, a já si do něho vrhnu, ještě musím rozřezat pořádně. Můj bože, chudák Riley, je mi o tak líto. Tak, a je po něm, to byla dobrutka. Paráda, tak my už teda půjdeme, jo, my jdeme najít nějaký další oběti, co vyděsit, nasledanou zatím. Mám jít s váma, já vám klidně pomůžu.
nemůžu. Ne, já dojdu. Jo, jo, my dojdeme. A jdeme rychle pryč. Konečně máme o téhle Jexí rodiny pokoj a už se sem nikdy nebudeme vracet. Já jsem ti říkal, že k ní domů chodit vůbec nemáme. Vidíš, možná mě máš někdy poslouchat. Spíš ne, ale děkuji za návrh. O můj bože, Veska, se ty se nikdy neponaučíš, tak my rychle utíkáme pryč a vy nekupujte nám boucháše teďka CZ.